ve čtvrtek jsme vlastně dostali na naší internetovou nebo e-mailovou adresu invazní druhy nature.cz jsme dostali informaci, že by se v Plzni ve zadních Škvrňanech, předních Škvrňanech měl nacházet sršeň asijská. Dostali jsme fotografii, která vlastně dala dost silné indicie, že by se o ní mělo jednat. Poté jsme v pátek za Západočeským muzeem tohleto potvrdili. Pokusili jsme se na její hnízdo, což se nám nepovedlo, i když jsme určili přibližný směr, kudy uhledají ty sršně. A potom v sobotu probíhalo intenzivní pátrání, nenašlo se hnízdo, tak se podařilo v neděli sehnat pana Šuldu, který je velký milovník vlanokřídlého hmyzu a ze svojí zkušeností s tímto hmyzem vlastně napomohl vytrasovat to hnízdo. Chytali se jedinci, respektive ty dělnice, zpět se vypouštěli a šlo se tím směrem, až se našlo toto hnízdo, které je tady v trati. A teďka teda proběhne nějaká likvidace? Teďko by měla proběhnout likvidace, aby se nedošlo vlastně k rozmnožení a usazení, ty sršně u nás natrvalo, je potřeba i to likvidovat, protože je nebezpečná zejména ani ne tak pro lidi, jakoby pro včely, protože je to její primární potrava a velmi intenzivně loví.